dáme tady s Nevinkem projíždíme. Tamhle vidíte, jestli to nevidíte ten kopec, ale za chvilku bude vidět, když tam vyneseme ten skateboard. Takže vlastně my jsme chtěli vymyslet nějaký kopec, no a tohle nám tady přišel takový nejlepší. Je to skateboard s longboardovými kolečkama, no. Moc to nevadí. Akorát omlouváme se za trochu, že se bude hejbat natáčení, protože kámoš si tu dobrou kameru zapomněl doma. Takže nemůžeme natáčet na kameru. Musíš ještě naše kolumby. Jo, ale mohli bychom to natáčet. A právě, že odsud ještě není vidět ten kopec, ale tam na kopec bude vidět. Auto, vidíte. Ten kopec nebudeme sjíždět celý, protože tenhle skateboard už je starší. Pondělí nemá dorazit novej, ale tenhle je ještě starší, no, takže on ještě nějak víc poničit. Jsem si toho prožil. Tak vlastně a tamhle už bude vidět ten kopec. Ještě chviličku. Vlastně tady ještě není vidět ten kopec. Nevím, jak to těsně pod sem zastaví a počkáme si. A budeme zase si natáčet nahoře. Takže ten kopec nebudu cítit úplně celý, no ale ne, dobrý.
to by asi pro dnešek stačilo a zítra si sjedeme ještě něco. Ahoj!